Zdravím fanoušky Domek. Máme pro vás něco novýho. Něco, co tady ještě nebylo. Není vůbec náhoda, že jsme u toho zrovna my, Domek. Máme tady pořad, který bude opět ovládat YouTube trendy. Tím pádem není náhoda, že jsem u toho zrovna já. To poslední, co jsme pro vás nedělali, bylo z lidí dělat lepší bytosti. A toho dosáhnou, pokud nebudou lhát. A to tady rozhodně nebudou. Máme pro vás Detektor lži. Detektor lží bude mít na starost polygrafolog Volodymyr Rezničenko. V tomto oboru má praxi 14 let. Tento detektor lži se používá při vyšetřování krádeží, podvodů nebo ověření výpovědí. Dnešní test je upraven pro formát show talentovaného a pravdomluvného Nikose. Skutečný test se provádí za jiných podmínek. Nebojte se však, že by nám nějaká lež utekla. Jsme zpět. Minule jsme si vyzkoušeli, jaký to je, když je Klot připojený na detektor lži. A jak můžeme vidět na jeho výrazu, tak už je natěšený, protože připojená je Rachel. A Klot pro ní má připravených pár otázek. Potom se opět vyměníme s Klodem a máme tady pár otázek i od nás. Takže Klode, počkáme, až bude Rachel úplně připravená. Jenom připomenu, vždycky odpovíš ano, ne, nevím. A zkus úplně bez emocí, stejně tak i tu otázku pokládat. A až potom můžeš zapnout emoce a můžeme se o tom pobavit. Zhluboka se nadechni. Neřekl jsem vydechni, ale můžeš vydechnout. Je dnes pátek? Ano. Podle mě ne. Já vím, ale jsem to chtěla zkusit, co to robí. OK, tak to nás rozhodilo všechny. ale jak je den? Útorok? Podle mě jo. Napsalo ti od spuštění Love Islandu více než 1000 mužů? Ne. Já si myslím, že jo. Asi jo, ale tak já to nevím. No, nečítám to. Uh-huh. Kdybys mohla vrátit čas, šla bys znovu do Love Islandu? Ano. Je to kvůli Klodovi? Akože áno, ale proste aj nie. Lebo keby som vrátila čas, by som nevedela, že on tam bude. Pohde, jenom som sa zeptal. Pohde. Tak som úprimná. No, teď to tady chceme. Dobre. Takový lidi tady hledáme. Existují ve tvém světě pouze dvě pohlaví? Nevím. Mám na to názor. Nemám na to názor a je mi to jedno. To je v pořádku, můžeš takto odpovědět. Zvažovala jsi někdy založení vlastního OnlyFans? Ano. Já jsem ho mala. Proč jsi to zakládal? Chcela jsem to zkusit. A kvůli čemu? Len tak, prostě chcela jsem to zkusit. Len tak? Tedy to byl strašný hype. A měla jsem kamarádky, které to robili. A oni tam reálně dávali fotky, které babi dávají na Instagram. Tak já jsem tam začala dávat fotky. V podstatě taky, jaké by som mohla dát i na Instagram, ale z toho jsem mala ještě peníze, takže proč ne? Lhala se mi někdy do očí? Ne. Pan Volodymyr ukazuje, že to tam trošku kolísá. Ale takže, lebo jsem se tak zlekla, že prostě... Bylo tam nějaký kolísáníčko. Vzpomněla jsi na nějaký bylo moment? Bylo tam nějaký kolísáníčko. Ne, já jsem si vzpomenula... Klode, zjistíme to, neboj. Ne, já jsem si vzpomenula na to, že keď on mal tu otázku a s tými očami. Uh-huh. Víš, takže jsem rozmýšlela nad tím, že či jsem mu nelhala někdy do správy, alebo něco. A? Na co jsi přišla? Asi ne, lebo já někdy můžem prostě zabudnout, že něco jsem prostě urobila. Ale asi jsem ti keby to byla nějaká velká lož. Ale zapomněla. To se nepočítá už, pozor. Ne, ale keby to byla nějaká velká lož, tak to si pamätám. Ale keď to bylo něco také, já nevím, že jsme išli někam a já jsem byla taká, že o chvilku jsem tam, ale přitom jsem ještě nebyla o chvilku tam, že mi to trvalo dlhšie. To bylo včera. Já už to zapomněla. A přijela za 3 hodiny. Tak to jsem myslela. A ještě jí říká, máš na recepci kartu, ať si to vezmeš. Přijde. Takže dík. Prala ses někdy na ulici? Ne. A mimo ulici? Ne, nikdy jsem se nepobila. Šla jsi do Love Islandu jenom kvůli penězům a slávě? Ano.
tak já jsem to měl víceméně stejný, že? Každý tam podle mě jde s tým, nikdo neráta s tým, že si tam někoho najde. Tak někdo třeba, jo, jako. Proto se to nejela Fajland, no. Kvůli penězmi. Dobré, ale reálně prostě nepočítáš. Ale nepočítáš s tým, že si tam reálně někoho najdeš. Víš, vždycky a to je také. A každý, kdo tam tuď vlastně vyjde, tak má vztah pak ještě Bůh ví, jak tak dlouho. Lebo já si myslím, že oni tam speciálně vybrají lidi, kteří se budou k tebe hodit. Podle mě my jsme proto mali taký meč, protože speciálně nás vybrali tak, aby jsme se k sebe hodili. Uh-huh. Takže proto ty lidi si tam najdou někoho. Uh-huh. Představovala jsi se, jak s někým jiným navila? Asi jo. Tak jsem to myslela, jako jsem to hovorila, jak keď v kresle jsem byla, že vždycky, když někoho vidíš, tak si představíš, že aký by s ním byl sex. A s kým to bylo? Já nevím ani, ale prostě, že rozmýšlela, že asi ako ten člověk jebe. Víš? Že podle mě tě to vždycky napadne, že aký v posteli. Ale že by som vysloveně někoho, že chcela, že s ním mať sex, že by som nad tím rozmýšlela, to asi ne. A na koho se spodívala a představovala si, jak tě jebe? Tak vždycky, keď mám někdo sex na vile, tak jsem si představila, že asi jako mají sex, že představila jsem si, že asi jako Chris má sex, prostě, chápeš, ale že nechce s ním sex, ale že asi aké by to okay. bylo. Ale ty představovala si sex? S někým, jak? Ale ty? Ano, že aké by to bylo. S ním? No. To nemyslíš vážně. Ale si to tě napadne. No tak to mě ani omyl... No tak to nemyslíš vážně. Ale já to nemyslím tak, že prostě, že já bych s ním chcela sex, ale... ale... Takhle je to položené, jako jestli ty jsi s tím člověkem představovala sex na vile. Tak to asi, že ne, ale... Ale prostě... jenom jako představovala, jenom aby věděla, jaký to je. No. Ne, jako že bych chtěla. Že? Ale tak to myslela. Když je holka škaredá, tak si s ním prostě nepředstavuješ právě, sex. Právě. Ale když nemáš, jak je domů, tak ti nic jeho nezbývá. Děkujem. Dobrý. Dobře, tak pojďme dál. Ale líbí se mi, že jste se pohádali už u tohohle, to nevím, co se bude dít dál potom. Preboha. A to nebyla hádka. Jo, dobře. Ukončila jsi nějaký začínající vztah kvůli účasti v Love Islandu? Ne. Nuda, jdem dál. Jsi se mnou nyní pouze kvůli slávě z Love Islandu? Ne. To trošku trvalo, veď? No. No, to dlouho trvalo, tak jsem se zlákla, že čo se stalo? No. Jsi zatím spokojný s odpověďami? Jo, tak zatím jo. Z toho Chrise hlavně. No, to jako... Ale však chápete, jak jsem to myslela? No, jako mi já to nechápu. V životě bych s Chrisem nechcela sex jebeti? Tím preboha. Využila jsi našeho otevřeného vztahu a podvedla si mě? Ne. Když nepočítáme tu líbačku. A nějaký další? Jaké další? No dobré, líbačky tam byly. Takže to nepoužíváš jako, teda nepovažuješ za podvod. Ale tak to jsme měli vtedy otevřený vztah. Já vím, ale... Ale jako kdyby to bylo... Z toho využila toho otevřeného vztahu. Hej, ale to na ní nebylo, že prostě, že by se... A to bylo, že on tam byl, on to viděl. Ale... To je v pohodě. Když se dívám. On to natočil ještě, kam on to má natočené. Dobře, tak tím pádem dává smysl to, že ho jako nepodvedla. Ale to není podvodky, dělá no, teď jasno, no. Jo. Mají mě rádi tvoje rodiče? Ne. Je to citlivý téma, osobní téma, takže to znamená, že asi to řešíte spolu. Mm-hmm. Nevím, či to je naozaj tak, ale ještě ho nikdy neviděli, takže... Mm. Ale okay. Když jsme jako s něma volali, tak to bylo taky ošemetný. Hmm. Tak to je taky něco jiného, než se vidět, že jo, osobně. Jo. Ale mě mám podala, že ani ho nechce vidět. Že ho nechce, tak to už je docela takový konkrétní. Tak povedala, že tak 3 měsíce nám dává. Jo, tak ale bylo to kvůli tomu, že jako je to reality show, že? Hej, ona si nemyslí, že to je real, lebo okay. reality show. Byla převážná část tvých sexuálních partnerů tmavší pleti. Ano. Ale to z mě ty naprášila. A čo? Tady nemusela vůbec dokonce vědět. Nechala by si zaplatit za sex. Ano, ale... Ale nepochopil jsem to s tím, že mezi sebou musí mít něco všichni. Lízal jsi někdy někomu zadek? Ano. Fuj. Ale ty to víš, tak proč mě prostě naprašuješ? Prase hnusný. Jsi prase hnusný. Ty jsi lízal kurvu, do které pchali penisy starý dětkovia.
Zdrž píču. Přišlo ti nefér načasování podcastu, ve kterém se o tobě baví dva tvoji bývalí? Vyprovokovala jsi někdy Tommyho na schvál?